Ahoj kamarádi a kamarádky. Tentokrát jsme vyrazili na Žďár, na kopec Žďár, u Rokycan. A vyrazili jsme tam společně s Michalem, ale teď už je druhý den, co natáčím vlastně tady tohle povídání, samozřejmě ty záběry ze včerejška a z dneška uvidíte. Nakonec jsme se domluvili s Michalem, nebo Michal navrhl, a asi to byl dobrý nápad, rozdělit tady to natáčení na dvě videa. Kde vlastně tady v tom prvním uvidíte naše setkání, které mi udělalo obrovskou radost, protože jsme se potkali a společně jsme kempovali s Michalem Strakou, který točí nádherný videa, a říká mu můj nejmilejší pohan, což je pravda. Přijel i Dlouhán s Tamy, přijel František Bartoníček, kterýho hodně trampu začalo kopírovat, co se týká teda jeho polívek. Já už jsem to zmiňoval v jednom videu, že vlastně do té klasické čínské přidá třeba houbovou nebo hrachovou zesáčku, takovou tu do hrníčku, čímž vznikne chuťově něco úplně jiného a i za mě výborného a daleko sytějšího a výživnějšího, že já mám kolikrát problém to dojíst. A s nima přijeli ještě kamarádi Mirek a Vašek. Takže tady v tom videu teďka uvidíte naši cestu na Žďár, kdy kluci nás předběhli asi o 3 kilometry. Už byli na vrcholu a pak teda na nás čekali, takže my jsme toho s Michalem moc natočili a nasadili jsme takový rychlejší, svižnější tempo, i když vystoupat jako na ten kopec to bylo něco, ale dali jsme to. Tak se na to pojďme mrknout. No, takže jste viděli první záběry po našem setkání a
Pak jsme začali klesat dolů k našemu tábořišti. Využili jsme z toho k tomu krásný přístřešek, ohniště a v podstatě takový kempingový místo místní správy lesů. Za to té správě lesů opravdu děkujeme. Sice je to u cesty, ale i tak to bylo bombastický. Úplně to prostě stačí, není potřeba vůbec zalejzat někam daleko do lesa. Takže někdo z nás si stavil přístřešky. Tuším, že dva kamarádi využili přímo ten altánek, který tam postavili lesy. Nevím, co k tomu prostě popsat. Jsem za to nesmírně vděčný, nebo co k tomu říct, jsem za to nesmírně vděčný, protože setkat se s takhle skvělýma lidma, i když třeba jenom na jeden večer, povídat si, my jsme se s Michalem Strakou shodli na tom, že navzájem sledujeme naše videa, já jeho podstatně díl, protože on díl točí, ale o mě řekněme 2 roky, píšeme si, komentujeme si, to jsme přátelé na Facebooku, píšeme si přes Messengera, teďka jsme se setkali poprvé a oba jsme měli pocit, jako kdybychom se viděli už po několikát. Jo. Vy tady na to video koukáte dávno po tom, co Miky zveřejnil to svoje, protože já ty videa dávám třeba se 6, možná už i 8 týdenním zpožděním, protože je nechci sekat jak Baťa cvičky, ale chci dodržet to, co jsem si prostě řekl, že každou středu pro vás bude nové video. Takže konec povídání, pojďte se mrknout na ten náš večer. Co se mi podařilo natočit, sám nevím, kolik těch záběrů se podařilo. Vychutnejte si tu atmosféru, odpočíňte si, protože to je jedno z videí, u kterého vím, že se na něj i já budu dívat hodně rád. Rozloučení, no samozřejmě. Thank you.
No a to by tady k téhle části našeho vandru nahoru na vrch Žďár bylo asi všechno. Koukám, že jsem asi nějaký tmavej, tak jsem raději bílej než tmavej. Možná jsem to řekl trošičku blbě, jo, ale jako aby byste nekoukali na černý ksicht, když můžete koukat na, teď jsem to řekl ještě hůř, no prostě víte, co chci říct. Ono práce s tím světlem a tou kamerou je někdy složitější. Takže teďka už bude jenom posledních pár záběrů, protože jsem nechtěl, aby to video časově bylo dlouhý a proběhlo smutné loučení, já nesnáším loučení, obecně každý loučení nesnáším, ale bylo naštěstí krátký a natočili jsme s Michalem ještě pár záběrů a nebo respektive vy teďka uvidíte pár záběrů, protože my jsme se ten druhý den rozhodli ten vrch Žďár prolíst daleko důkladněji, protože včera, jak jsem řekl, my jsme měli zpoždění za klukama. Zhruba ty 3 kilometry a ještě do kopce. Zvládli jsme to neskutečně rychle i za tu cenu, že jsme byli úplně vyřízený, ale neprohlídli jsme si ten kopec. Takže to vy uvidíte v dalším videu a musím jako říct, že to fakt stálo za to. Já to pak ještě zopakuju, ale my jsme se s Michalem shodli na tom, že tady ten Žďár u Rokycan, že to je stejně kouzelný kopec jako Plešivec. Samozřejmě trošičku jiný, ale nádherný skály, nádherný kamenopády. Myslím si, že i trošičku jiný, nežli jsou na tom Plešivci. Ale prostě bomba. Ta hora si zaslouží svoje samostatné video. Takže vám moc děkuju za čas, který jste strávili koukáním tady na ty záběry. Doufám, že se vám líbily, že je z toho cítit ta skvělá atmosféra, která tam byla. A těšte se za týden na Žďár.